Vítejte tady u další epizody Ben and Ed a dnes se podíváme, jak jsem sliboval, na ten 10. čili bonusový level. Je tu 20 candymeatů, tak doufám, že to doděláme a sebereme aspoň jeden candymeat, aby jsme z toho něco měli taky. Doufám, že to nebude tak blbej, ježišmarja, to vypadá děsivě, box fun, to bude zábava s krabicema. Doufám, že to nebude tak blbej ten bonus level, jako byl předtím. Já se tady jako skáka nahoru, jo. No, oni tady, ježišmarja, oni tady budou ty candymeaty, collectibly poschováván na těch krabicích, jo. Hej, ale, jestli to bude takhle dělané, to tím způsobem, jako že takhle budou ty krabice, tak to bude docela hezký, jako to se mi bude líbit. Ale docela blbě se potom skáče, teda jak je to malý, bet. Ed má vždycky v zálibě dělat velký skoky, pak snadno přepadává. Tak tady projdeme. A zase zajímavá hudba, taková luxusní lehce. A co mám dělat? Tady to vypadalo tak chabě. Joj. Jsou nějaký horší skoky, ale to jsem přesně nechtěl, aby si ty krabice začaly třeba propadávat. Nedá se tady někde někam jít a získat collectible? Asi nedá. Otázkou je, který krabice drží a který ne. Já chci collectible. Dejte mi collectible. Máme collectible, super. Už jenom tady nějak to přehopsat. Jo, je to dobrý. Máme první checkpoint. Hej, ale tohle mě fakt baví. Tenhle level, ten je fakt skvělý. Dobře udělaný. A těžko říct, který ty krabice přepropadávají. Přesně tuhle ty. Už jsem na to přišel. Přesně tuhle ty. Ty to tady rychle přeběhnou, protože mi jasně, že se to bude propadávat. Toto se tady houpe. Ježišmarja, ono se to točí. To jsem si nevšiml. Jak si. Tak a Ede, už by si mohl přestat padat, co ty na to? Myslíš si, že je to dobrý nápad, nebo ne? Rychle běž. Rychle. Jo, to jsem asi ale dělat neměl. To jsem dělat neměl. Sakra. Dostal jsem se přes to a budem pokračovat tady s Edíkem za krásné hudby. Aj. Je tam je collectible, ale je tady taky pěkný nožík. Ale já to radši kašlu. Já bych se rád dostal do nějakého checkpointu. Pokud možno, ano. Nebudu riskovat, když jsem překonal takovou blbou překážku, že to nedám. Jenom kvůli blbýmu candymeatu. Teď se točí, nebo co se děje? Jo, zvedá, aha. Zajímavé. Tady určitě mám vyskákat pro candymeat někam. Ještě nevím kam teda. A pravděpodobně to bude sem. Sem? Ježiš, tam je nožů, pane bože. Tam mám jako proběhnout? Nebo si ze mě jenom děláte někdo srandu. Tak počkat, není tu ještě něco? Mně tady přijde, že by ten candymeat boh mi klidně ještě jednou. Náš oblíbený collectible. Ale on asi není, počkej. A kam mám jít? Tady mám jít, nebo kam mám jít? Tady asi nemám jít. Hej, to jsem si nevšiml, že je tam díra. A ona tam opravdu byla, ta díra. Tak si to tady zase hezky přeběhneme. Viď, Edíku. Náš drahoušku, Edíku. Jo, tady asi máme jít do toho checkpointu, teda ne? Ježiš. Jej, checkpoint, Ale teď nevím, jestli mám jít tady přes ty nože. No, to nemůžu, to neprojdu. Dobře, tak asi tam nemám jít, protože tam se v žádném případě nedostanu.
Podle mě musím jít tady nahoru, i když ta cesta je taková až moc jednoduchá, ale přece nemůžu přes ty nože, to zkrátka nejde projít. Nebo aspoň si to nedovedu představit, že bych to měl projít teda. Ale jak tady na to vyzrajem? No víme, že toho se propadá. Ty červen, mám takový dem, že se propadají. Checkpoint. Dobrý, jsme v checkpointu. A teď se musím vystřelit tak, abych dopadl do toho dalšího checkpointu. A to se mi nepovedlo. Ale ještě, že jsme tady. Hned u toho. Teď se mi to povede. Jej, super. A krásně jsme prošli přes nožíky. Ještě si tady zaběhnu pro ty candy meaty, abych je měl. A to jsou všechny. Takže teďko krásně vyrazíme nějak tady pro ty další kolektibly, ale ještě nevím jak, ale nějak na to určitě přijdu. Doufejme v to. Tady jsou taky nějaký. Tak jo. Tady to porazíme. Tohle porazíme, tady si to seberem. A teď tady musíme vyskočit. Kurník, nevyskočili jsme tam. Ale my tam vyskočíme. Jakože se Ed jmenujeme. Ano, přesně tak. Přesně tak. A teď sem. A sem. A do prčic, já to minul. Chybička. Otázku je, co je tady. Teď jsem si sem vyskákal. Tamhle je cíl, ale co je, kam vede tohle? Jožiš! Do díry vede. Sakra. Kus číslo 2, musíme rychle utíkat. Rychle utíkej! Ona je tam zase díra, pro změnu, tak znova. What the heck? Hej hoši, to je těžký jako prase, tak tam asi nepůjdu. Tak jsem se někam doskákal, ale asi si to zase rychle rozmyslím. Teď to vypadá daleko schůdnější. Podle toho jak co? Bene, už jsem u tebe, Bene. Jej, dali jsme bonusový level. A chyběl nám jeden candy meat. Zajímalo by mě, ale kam vedla tam ta cesta. Protože vím, kde jsme nechali ten poslední candy meat, tím jsem si jistý. Ale udělali jsme další bonusový level, což je super. A teď budeme dělat, teď nevím, 12. úroveň, jo. A tady je 18 candy meatů. Super, jdem na to. Slice and fall. Což je nějaká řežba a pád. Je tady nějaká super techno hudba. Nějaká pařičská. Juž, počkej, my už nemáme ruce. Tak, hezky tady. Ale kam potom? Tady? Možná, že i jo. Tady? Jo. A tady je checkpoint, jej. Tak si dáme, nasadíme zpět ruce. Ty nám přece budou určitě někdy chybět. A teď máme jí tady dolů. Jo, tady dolů. Aj, jsme se nějak odrazili. Aj, tohle nevypadá dobře, tak to radši respavnem. A dáme to na druhý pokus určitě. Vždycky se odraž. A spadni sem, prosím, prosím. On to mine, zase to minul. Kanjoury jeden. Tím pádem nechceme se odrážet. Dobrý, to se povedlo. Neodrážej se. Hezky v klidu lež. A teď prosím tě spadni sem. A stůj, postav se. Tak, to se mi líbí. To se mi líbí. Neodrážej se dolů hlavně. A teď tě prosím o přeskok sem. Přesně tak. Tak a teď bych si rád sebral tu ten candy meat. Naskočil na to zpátky. A on tam byl ještě jeden candy meat, sakra. Já ho získám. Nebojte se. A už je můj, už jsem ho získal a můžeme tady pokračovat přes naše oblíbené nožisko.
A už jsme v řitisko, takzvaně. Už jsme v řitisko. Jo. To vypadá dobře, tenhle run, to vypadá dobře. A teď jsme si uřízli hlavu a tělo nám spadlo. To není moc dobrý. Můžeme se ještě obnovit a nespadnout? Můžeme, super. Teď jsem něco otevřel, ale těžko říct co. Třeba to zjistíme za chvilku. Možná, že to zjistíme, tohle se mi vůbec nelíbí, jak to vede nahoru. Podle mě se tu něco brzo stane a bude nás to hodně šeredně bolet. Výtah? Otázkou je, jestli jdeme dobře. Je to podezřelý, že se tu nic neděje, takhle krásně jedeme výtahem. Kolik máme candy meatů? Ježišmarja, proč si leháš? Nelehej si. A jak dlouho ještě pojedeme, pane Ede? Už má na tričku napsáno RD. On se nemenuje Ed, ale RD. Jo, to je Randed, aha. Jo, dobrý, už jsem po obraze. Sorry, že vás takhle nakecávám, nalhávám vám něco. No tak počkat. Jo, my jsme si otevřeli tohle, aha, jo. Já už jsem se lekl, že nás to vrací zpátky. Aj, tady ty. Aj, to jsme minuli, jau, teď jsme se zabili. Já chci ten candy meat, prosím. Nechci dolů, zatím. Nezajímá mě, co je dole. Já chci svůj candy meat. A získám si ho. A nikdo mě tomu nezabrání. Možná... Co to tady svítí? Je to k jídlu? Ne, není. Super. Takže to znamená, že teď potřebujeme se dostat někam dolů. Pravděpodobně sem. A nebo taky to můžeme takhle minout a takhle nás to tady může rozřezat. To je taky pravděpodobnost. A musíme to hezky udělat znovu. Ojojojojoj, teď jsem nestihl nějak. Nějak jsem nestihl na to reagovat, tak to jdem zvládnout. Tak jo. Hele, sice jsem vynechal všechny candy meaty, co byly po cestě, ale úplně náhodně jsem spadnul přesně na to místo, kam mám. A tím pádem jsem to udělal. Jo, hohoho. Tak si tady teďko takhle hezky vlezeme do díry, sebereme si všechny candy meaty, co tu jsou, protože už jich moc nerozbíráme, vzhledem k tomu, že jsem je tam všechny zanechal, když jsem padal dolů, ale aspoň tuty si sebereme. Co se tady sebrat dají, ještě je tu nějaký? Není. Dobře, teď už to musíme jenom přeskákat, což je ta jednodušší část samozřejmě. Vidíte, to je naprosto jednoduchý, to je úplně... Jo. Já už jsem myslel, že jsem to dal. Už jsem právě říkal, cože? Jak jsem to mohl dát takhle? Když jsem jenom běžel. Vůbec jsem nic nedělal. Tak se podívejte, kde jsem. Dal jsem to. Woohoo! Zabralo mi to asi 55 minut. Vůbec jsem se nenasral. Ale dal jsem to, hoši, ty vole, já to dal a tohle je mi už úplně jedno, prostě to jenom propěhnu a neřeším, prostě jinak to stejně udělat nejde. Všechno, co nemůžete dát, prostě jenom probíhejte. A garantuju vám, že to minimálně dáte. Víte, teď už mám sice jenom hlavu, ale není problém, poběžím s hlavou a dám to. Dám to i s tou hlavou. Pohodička prostě. Podívejte, teď si tady na to hezky počkám. Takhle, pohoda. Přejedu si na druhou stranu. Skočím. A spadnu, vidíte? Krásně se to dá udělat, pohodička. Není vůbec žádný problém, jen nechápu, jak to nemůžete udělat, když vám něco nejde. Vidíte, to úplně jednoduchý. Podívejte se, jak já to dávám. Naprosto v pohodě. Ty jenom... Dobrý, už kecám kraviny, protože už jsem zase akorát vytočený. A když jsem vytočený, tak hod kecám kraviny.
Candy meat, ne candy meat, seru na něj. Jsem borec, hoši, říkejte mi pán, jsem borec, dal jsem to. Dal jsem zase jeden z nejúžasnějších, nejjednodušších levelů na světě. Tak, to jsem zvědavý, jak tenhle part bude teda dlouhej. Každopádně jsme se ocitli už na předposlední straně ze všech idiotských levelů. Level 13, zase něco s laserama. A tady už je další, no tak tohle asi jen tak se do toho bonusového levelu nedostaneme. A pak už jsou tady jenom nějaký jako doly mi to přijde, no nevím, bude to zajímavý, každopádně můžete zanechat cokoliv jako vždycky, tohle už je tady pro dnešek všechno a uvidíme se u nějakého dalšího videa, takže se mějte a čus.